Dobrý den. Víte, co u náboru, jak... Víte, co u náboru, jak použít aplikaci Samsung School. Nejdříve musíme na vaší ploše kliknout na ikonku Samsung School. Poté se objevíme na úvodní přihlašovací stránce, kde vyplníte vaše přihlašovací jméno a heslo. Objeví vaše příjmení bez háčku a čárek. Poté kliknete na tlačítko přihlásit. Objevíme se na stránce, kde vidíte vaše příjmení a jméno. Tady máte zobrazené všechny lekce, které se pro vás připravil učitel. Počkáte, než se připojíte k lekci. Tak to vypadá, když vás učitel připojuje k lekci. Dostanete se na stránku, kterou se pro vás připravil učitel. A tady se vám dole zobrazuje lišta, na které máte zobrazeno, kolik stránek máte v lekci. Tady máte například zobrazeno, že to je první stránka za dvou. Když vyplníte, co po vás vyučující žádá, můžete kliknout na tuto ikonku. Vykliknete na tuto ikonku a kliknete na odeslat nebo sdílet. Ale my se chceme dostat zpět, proto klikneme na ikonku Samsung School. Tady jsme se zpět na tuto stránku a pokud chceme pokračovat lekci, klikneme na tlačítko pokračovat. Ale my se chceme odhlásit, proto stiskneme tuto tlačítko. Objeví se nám tato tabulka a my, pokud se chceme odhlásit, klikneme na tlačítko odhlásit. Objevíme se zpět na úvodní stránce. Děkujeme za zhlédnutí a doufám, že se vám tato aplikace bude líbit. Vypracovala Lucie Kovaříková, Věra Vítková, Barbora Kadlecová a Tereza Růžičková.